Ahoj všichni, jmenujeme se Luky a Hančí. A dneska už se konečně dostáváme k poslednímu z minisérie 7 návyků skutečně efektivních lidí. A posledním tématem je ostřete pilu a tím nás dneska provede Luky. Děkuji za slovo, své milované manželce Hančí. A jdeme na to. Vlastně 7 návyk je ostřete pilu. A to je vlastně návyk, který zastřešuje těch předchozích 6 návyků. A ve výsledku se skládá nějakých 4 dimenzí obnovy energie. První dimenze je nějaká fyzická. Fyzická dimenze vlastně to je ta dimenze, která vychází vůbec, jak se staráme o to naše tělo. To je ve výsledku, jak jíme, jakou potravu poskytujeme tomu tělu, pak vlastně pravidelné cvičení a nějaký odpočinek a relax. Vlastně, když vezmeme to pravidelné cvičení, tak je to vlastně to padá bezpochybně do kvadrantu 2. Tudíž to je taková činnost, kterou bychom měli dělat, ale úplně ji tak neděláme, si myslím, většina z nás. Ale nechci nikomu šádat svědomí, ani sobě. Vlastně je to činnost, kterou když vlastně nebudeme pravidelně dělat, tak se může z kvadrantu 2 přesunout do kvadrantu 1 a pak už je to vlastně může být spojená s nějakými zdravotními následky. Dále vlastně další dimenze obnovy energie je duchovní dimenze neboli obnovy energie, a to je vlastně, která je úzce spjatá s tím, která vlastně vůbec určuje nějakou tu podstatu života, kam vlastně v životě směřujeme, a je úzce propojená s návykem 2. Tato vlastně dimenze duchovní se dá třeba jakoby obnova sil může být, já nevím, rozjímáním třeba nad biblickými texty, nebo poslech muziky, čtení nějakých knih, případně trávení času v přírodě a vlastně odprostění se od nějakých rušivých elementů velkoměsta. A vlastně tady tu dimenzi bych opustil tím, že to je vlastně také činnost, která spadá do kvadrantu 2 a rozhodně se nevyplácí se jí nevěnovat a vyžaduje svůj čas. Třetí dimenze vlastně to je mentální dimenze, a mentální dimenze je vlastně zaměřená o tom osobním růstu, duševním rozvoji, prostě ochota a schopnost se učit. Bohužel většina lidí se vlastně této činnosti přestane věnovat po uplynutí povinné školní docházky, a to má pak za následek vlastně, že nečtou, nepíšou, vůbec se nerozvíjí, a většinou vlastně průzkumy dokonce dokazují, že průměrná domácnost tráví u televize 35 až 45 hodin týdně. Protýkám, že podobný čas trávíme i zaměstnání. Když si vezmete, že týden má 168 hodin, tak si to můžeme přebrat. Ne, nechci určitě ani televizi. Televize může být skvělým sluhou, stejně tak jako vlastně naše tělo, ale může být taky zlým pánem. A teď bych pomalinku se dostal ke 4. dimenzi obnovy sil, a to je vlastně takzvaná společenská neboli citová dimenze. Ta je vlastně se trošičku liší od těch předchozích, a to vlastně, že ty předchozí vycházely z prvních 3 návyků. A tahle ta vlastně 4. dimenze vychází ze 4., 5. a 6. návyku. Vlastně dále se liší tím, že nevyžaduje nějaký vlastní speciální čas, jako ty předchozí dimenze. Prostě většinou stačí se vlastně rozvíjet nějak vztahy, no, většinou. Prostě je to o budování vztahu s ostatními lidmi. Ale není to jediný jakoby zdroj, který jako obnovuje tu energii. Může to být třeba, nebo tím nejdůležitějším a nejzákladnějším je určitě opravdová integrita, která nám dává tu jako vnitřní jistotu. Také to může být to, že jsme ochotní vlastně akceptovat i jiný pohled na svět, na ten život, než máme my sami. Nebo to může být taky služba, v případě pomoc ostatním lidem, nějaká plnohodnota. A tak dále, a tak dále. A tímto bych se vlastně rozloučil s těmi 7 návyky a předal závěrečné slovo Hančí. Jestli chceme být skutečně efektivní, je potřeba někde brát síly. A proto je potřeba i pracovat na těchto všech oblastí, co mluvil Luky. My se těšíme zase u dalšího videa, mějte se hezky. Ahoj! Ahoj.